Pánové, dneska hrajem s Kapibarou, samozřejmě s Roblox hráčem, to jsem já. Pak hrajem se Sluníčkem, s Lolem a s Florou. Dneska si zahrajem Banana Eats. Jak se těšíte? Tak jo, je někdo z vás banán? Jo, tak ty seš, jo. Sluníčko je banán. Jo, Sluníčko je banán, bohužel. Hlavně ať nás nezabije. A můžeme být tak jo. Jo, můžeme. OK. Ty vole, on je u mě ten banán. Tak jsem splnil aspoň puzzle. 5, 4, 1. Ahoj. Zase ty banana. Já jsem udělal další puzzle. Já taky. Dobrý, Dobrý. A banán prostě prošel na random u mě. Ahoj. Počkej, já půjdu tady. Ahoj, Emily. Ahoj, já potřebuju dostat děda. Já už jsem dělala skoro celý dort. Já mám taky... Emily, no, ty jsi píčo jedna. Promiň, já snažím najít. Ahoj, Emily. Ahoj, Dino. Banana! A mě nezabíjej, Emilo, no. Já chci zastřelit toho banána, který vás dostal. Ne, to nejde upřímně. A jo. Dávám zase dortík opět. A zase jdu nahoru. Dělá puzzle, bude minus 30. Musím jdu Je minus 30, pojď. Jo, pojď dolů. Já jdu, já potřebuji udělat dortík. To jsi dětinka. No. Už jenom jeden dort a bude ho... Ahoj ty vole. Ahoj ty vole Kapibaro. Ty vole, ahoj Kapibaro. Ahoj Kapibaro. Kapibaro. Čau, pičo. Ty čau, Kapibaro. Pomoc! A banán. Pomoc, banán mě chce zabít. Čau, Flora. Ty vole. Proč jste nás sem zavedli, ty vole? Zavřete pusy. Zadrží piču. Do pičí, co to je za oheň? Ten čopatapek je výborný. Má někdo poslední dort už? Já už mám. Banán je tady, ty vole. Mám dort. Tak jdi dolů a dej to tam. Dej to tam. Já se snažím jít dolů. Já jdu dolů. Ale tady je banán. Jdi dolů a dej tam ten dort. Dortík, dej to tam. Už jenom jeden. A týpka tady kefí. Kde to je, vole? Dole, more. Kde je někdo jiný? U schodů, tam kde je Týnka, more. Kde Týna? Pičo. Tady, more. Řekne pardon. Tak se podívej. Jsem jenom okolo tady, já jenom stojím tady. Já nestojím. More, ty banany jsou hexy, oni jsou v zemi. Já jsem, mě sežrala. Pamatný. Bro, tebe se žrali? Já nesežrala. Tak teď budu muset... Já mám ještě 2 hápka. Já jsem sjedla jenom holku. Já mám 3 hápka. Snědla jsem holku nějakou. Ne. Já mám 3 hápka. Ne. Mám dort. Tak dej to tam. A co asi jdu dělat? Dělat hovno, ne? Já si myslím, že moje banán je děmný. Dobrý, už jsem tam dal 60 vteřin, už musíme počkat jen 20 vteřin. Hustý. Konečně. Ochraň. Já mám 2 hápka. Čau! Ahoj banáne, sežer mě banáne! A banán! Utěkejte. Já jsem prostě skákal mezi tím banánem a on. Já se nekoukám. Já taky, Já jsem tam Hele, Fakt? já jsem nešla do exitu, ty taky ne to jdu. Ne, nikdo nešel do exitu. Já jsem šel do exitu. Taky ty? Já šel. Já jsem byl ten banán, já chci být něco jiného, ne banán. Já budu banán. Já mám 9%, protože když jsem hrál sám, tak jsem byl banán. Banána. Fajn, já budu banán, takže bye bye, všichni budete umírat. Já nemů... Prostě. Skoro, že nemáte level 16, protože všichni mohli jít do toho těžího a byli by tady... Já mám 12 tolik, já mám
Už se neposmívej, já mám jenom level 16. Já jsem... Víš kolik? Já jsem to hrál 146krát. Nice, já 2000 něco. Tak ty jsi... Kámo, já nejsem banán. My všichni natýmujeme se. Jo. Já ne... Týmovat se nebude. Když jsme spolu, more. Bro, ale netýmovat. Jo, tak jo, netýmovat. Protože jdu Jo. Jo, jdem dělat puzzle, Emily. Já ho dělám. Teda ne, Emily, já si pletu, promiň. Jmenuje se Sluníčko. nám pičo? Já ti pomůžem. Oj. Hele, já už jsem dělala puzzle a teď dělám další. Hej, někdo tady mluví. Oj, shit. Čím na to? Bude. Mám to hotový. Kde je ten banán? Nevím. Já zatím prdel. Jo, tady je klíč. A tady banán, ty vole. Já už jsem dělala puzzle. Já tady mám kolečko, který bude skoro poslední. 3 minuty máme do exitu. Jo, No. musíme... Ne, máme 2 minuty do exitu. Jo, 3 minuty. Já ne, ale možná ho uhádnu. Já taky nevím. Ty vole, minus 1 hápko. Tady jde. Já mám minus 1 hápko. Já jdu poradit banánové. Já taky. Ty vole, tady banán. Já už mám... Já se schovám. Banán mě dostal. Jdu vás zachránit, akorát, že nevím, kde jste, more. Pomozte mi. Týnko, co tady děláš? Prostě... On řeknul nějaký I love you. To jsem udělal já, ten dort. Ten celý dort jsem udělal já. No ale jako, že jsem ho dodělal já. Nejlepší Roblox hráč. Čus. Já jsem umřela. Jo? Hej, já jsem... Ty máš už level 8, dobře ty. Čus. Já budu... Čau. Tak holky, já mám nápad. Uděláme si takovou skupinu, který se budou jmenovat Hráč a hráčky. Ne, ale teď musíme zdrat a ne přemýšlet takovýchhle věcech. Jo, můžeme přemýšlet, máme dost na tom. A ty biču, tady je banán. Hejte všichni. Tady je banán. U mě je banán. Já ne, já jsem běhal. Já jsem běhal. Já jsem zdrhl. Já jsem taky zdrhl. No tak otravuje, proč jsem to zničilo? To nevadí. Můžu jsem zpátky. Ty tam dám napsat. Já jsem neumřela. Já jsem vyhrála. Já taky. Já jsem vyhrála. Co tam napíše ketchup? LOL, já a Roblox hned jsme vyhráli. Jak jsem napíše ketchup? To nemusíš psát. Já jo můžu. Jo, to máme fakt dobrý, že jsme vyhráli. Kolik hodin bude, kterou vám to video? Já budu probat. Já si koupím nové baťo. Ještě? Já si koupím nové baťo. Já mám miminko banana. Mám mimino banana. Dobře ty. Dobrý. Já jsem měla dost na mimino banana. Já si furt šetřím na tu double druhu. Fakt. Stojí. Banana. Já si šetřím na... Hej, dáme dua. Ale my máme štěstí, že nás je hodně, že máme větší šanci být s někým. Všichni budeme v týmu. Já nejsem. Ten banán. Ty. Zdrhejte před Florou.
ty. Žádný tým. Aha. Jo, žádný tým. Jedeme. Když budu zkomět. Flora. Ty máš prdící banán, Floro. Jste nejlepší banán ever. I love you. Ono je to napsané I love you. No, já jsem slyšela hlas prdnutí, když mě snědla. Já vím. Já jsem už zabitá, já budu Tak jo, kdo tady ještě trvá? Hlavně nepomoc. Hlavně nepomáhajte. Ona má tu věc, jako tu... Jo. Ona to... Jo, já vím. Ale doufám, to je jedno. No, doufám, že nikdo nebude pomáhat Floře, kde jsem. A ty vole, ona mě koukala. Nejlepší Roblox hráče, já budu na tebe. Ty nevíš, kde jsem. Jo, já vím, já tě vidím. Ale nekoukej se na mě. Pro mě jde banán. Čau. Jo, ne, mě kouknou, já mám jedno hapko, já jsem v prdeli. Mám ten banán taky. Neřeším, něco mi to buglo. Tak ahoj. Jo, tak se zrovna, tak se na nás zase joidně. Piči. Ty jsi bych chcípla. Kde seš? Nikdo ti tam nebude. Laura, já jsem ti A nikdo neraďte Denisce. Nekoukejte se na mě, abyste neradili Den. Tak Floro, sorry, já se tě pletu prostě. Jo. Barevný hráč. Proč já koukám na banány? Čimpanzini bananiny. Wow. Ty seš... Hello, já mám baby banana. Já mám baby banana. Jsem baby banana. Kde? U vás dole. Ty seš dole. Co? Ty seš dole. Jo. Já jsem tě viděl. Ty hráči. To. Jo, už jsem si vás joinila. Co? A jak se jakoby dělá toto? Čimpanzini bananiny. Pokud dáte lajky a odběry, tak si koupím místo takového barevného hráče. Ne! Místo takového barevného hráče si koupím jakýhokoliv brainrota chcete. Ne, ty jsi všechny zabila, ty jsi tak... Hej, Flordo, Já se ti pomstím, Floro. Pojď sem. Hraj! Ahoj, Frodo. Hraj už. Kámo! Co to meleš? Aha. Jdem hrát na schovku, holky. Nepikám. Nepikám. Tak všichni se schovejte. Já už mám. Já taky. Tak jo. Já taky. Jo? Můžu? Ne, ještě ne. Já jsme. Ne, Můžu. ne. To bude za chvíli Kde končit. budeme? Můžeš. Ještě kde je? Tady jsou. Aha, tady jste. A ne. Já jsem tam bylo jako 7 banán. Já bych... Kde je banán? Nevím, já ne. Ty jsi mi to ukradla. Já ne. Díky. Já ne. Kde? Já taky ne. Díky bohu. Ale chtěla bych být zase. Já bych chtěl být, abych se tě pomstil ty. Mám. Ne, pomstíš se, já.
Hlavně ten banán mě kousnul. Někde kot? Mě nakousl. Já, teď jsem kočka, teď dělám kočku. Mňau, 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 mňau. Našel jsem dortíček. Kdo chce zjít ten dortíček? Jsem mrtvá. Já jo. Jsi Všichni, kdo chce Kámo. dortíček, tak pojď sem, Tino. Jsem mrtvá. No, kde jsi? Okay. tak, tak. My jsme, já jsem se teda přejmenovala. Já nevidím. Jo. Omlouvám se. Jmenuje se Brr Patapim. Brr Patapim, proč jsi hnedka chcípla? Já jsem se do piči snažila. No, takže jsi se snažila, tak to slova tenhle banán je začáteční. Že má level 1. Ty máš level 10. Já dělám nějaký úkol. Mám hotový úkol. Já jsem se schoval. Já tady dělám dorky. Ježiši, já vidím tady. Já vidím tady to. Čau. Já jsem tam byl celou dobu. Já jsem tam byl celou dobu od Denny. Teda celou dobu Flora. Tino, Ten Brr daj dorto. Ten Brr Patapim hnedka chcípnul, on se vůbec nesnaží. On se vůbec nesnaží, ale level 10, tej kokot. Tej kokot. Zasranej. Ona se jmenuje Brr Patapim. Mě zabil. Tina, ty banana. Tebe zase zabil banán, i když jsi revivala. Kdo může udělat ten ostatní? Co se stalo? Co se stalo? Nevím, já jsem vyhrál. Já Aha, já jsem se toho nevšimla. Taky ne. Já jsem se Ale to byl escape už. Aha, já jsem koukala. Já taky. A banán to viděl a nešel za náma, to je to. Já mám 19%. Já mám 7. Já vás všechny dejte duo a já vás všechny zabiju. Kolik máš procent? Ty máš 27, ty máš Já mám 7. mám napsat ketchup. 12. Já mám 7% na to mají banán. A pokud dáte duo, tak bude LOL. Tak bude LOL a pan Brr Patapim, který hnedka chcípne s banánem. Já jako, to nemůžu, že jsem chcípla, jo. Tinka je banán. Já se bavím! Tina, prosím teda, jak se jmenuje? LOL. Ty nás určitě hnedka zabiješ, pomoc. Ale už to no, LOL nás určitě zabije hnedka. Ty jsi chcípla? Tina normálně byla tam mnou a nedostala. Hej všichni, jestli Tina nás nezabije, Dáme challenge. Kdo to vyhraje, tak tomu dám Robuxy. Jo. Dobře. Fakt? Tak jo, jdu bomby. Tak jo. Jo, kolik máš? Týko, to jsem byla já. Pojď sem! Brr Patapim, sem. Já dodělám úkol Já zůstanu minus venku celou 33%. Hej, já jsem dala kód jménem ketchup a já jsem dostala malinký ketchup a já dostala jsem ketchup. Jako Záda. já jsem dostala ketchup na záda, to je hustý. Pojď sem, Brr Patapim! Brr Patapim, přestaneš? Co jsi Toho. Nějakýho nevím.
Lol, co to? Lol, ty jsi kousla tuto. Sluníčko. Jako fakt? Ale mě nikdy nekousne, ty mě nikdy nenajdeš. No, mě jenom kousla jednou, tak to je fajn. Ahoj, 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 já tě vidím, Lole. Jo. Lole, Lole, halo, halo, Lole. Co je? Já vidím banana. A ty jsi nezabila, ty jsi prostě, Lole, jenom u mě prostě prošel. Jo. Ahoj. Počkat, ví někdo, kde je tam, kde dává se dort? Jo, tam, kde je teď LOL. Já bych viděla sluníčko. Lol, kde jsi? Aha, lol. Vy pořád žijete? Jo? Lol je tam. Vypadá to, že snažíš všechny roboty, co? Bohužel. To jsem udělal já. Lol, kde pak jsi? Lol, slyšíš mě? Lol, slyšíš mě? Kde pak jsi? Ale já chci zabít toho kluka. Tak jo, Nam. Daj, hej, všichni. OK, tak jdeme dál. Ne, vy už vyhrajete, já vám nechci dávat mý robuxy po vás. OK, já to zdávám. Já přežuju. Zdávám to. Já vlastně Vyhráli přežila jste. jsem. Takže mám robuxy. Já taky. Já taky. Tak jo. Tak. Já taky. Mám taky Robuxy. Tak. Takže, už jsem vám dal ty robuxy, už je máte na účtě. Tak už jsem vám dal ty robuxy, už je máte na účtě. Nejlepší hráče. Patapí tam neskočila. Já taky. Nic patapí. Já taky, nepotřebuji s tebou. Já jsem, kromě 2 lidí, jsme na tom serveru jenom my. Jo, půjdeme sem na ten. A co mě Robuxy? Jo, dál. Sem, půjdete všichni na... Duo. Ať jsme spolu. Já mám 21%, kolik máš? 15 jenom. Já budu buď to tady s Patapem nebo s Lolou. Já nejsem. Nejsem. Já jsem. Já nejsem taky. Tinka je mega laker, ona je po druhý banán. Tinka je laker, když měla 0%, ona je laker. Mám kartu. A nejlepší hráči. Hej, zrovna těm kočičům. Co to? Kočka. Teda skinny je docela dobrý, tak si na ní dávejte bacha. Ahoj, cedně má. Tady to jsem všechny našla, našla jsem nějaký, já jsem našla dýně, co to je? To není dýně, to je orange, takzvaně. A když s tím vyhraješ, tak dostaneš roztomlej orange na záda. Týnka mě zkousla. Chcete něco říct? Au. To bolet. Já budu se držet na ten orange. Já chci držet ten Čau, Floro. Já jsem ve lokeru u Exita. Slyšela to všichni? Jo. No to seš. Ten s tou kočkou je laker. Já jsem byl za zetí a on mě kousnul. Já vím, to ještě neupravili ten lák, no. No tak aspoň mám 14%, no tak já jdu za Patapy mám. Pomoc mi, Týna!
Teda lol, pomoc mi. Zastav tu kočku. Dino, to si Ježiši, Ježiši. nás skoro všechny zabil, až na týnku, až Na teda, lol a na lol a na floru. Flora máš tady hápka a lol má nekonečno hápek, protože je banana. Já mám 3 hápka furt. A udělala jsem další puzzle. A udělala jsem skoro celý dort, udělala jsem všechny puzzly. No tak když asi nejsem, no tak to je logický. Mám dort hotový. Já si něco koupím. Mám si koupit laker banán, Jo. že budu laker. Víš, kolik stojí? On stojí, čekej, nekoukej. Stojí 150. Nestojí. Ten laker stojí 850 korun. Počkej, a všichni už umřeli? Mám si koupit tu kočku. Můžeš. Je to jedno, já ji nemám přesně nechci. Když je třeba double. OK. Kupuju si kočku a kupuju si ještě lakera. Ty já mám 3 hápka furt a vyhraju asi. Ty vole, já mám 281 korun. Já mám 4000, skoro 5000 už korun. Já zase vyhraju, to je fajn. Já budu catbo. Hele, Tinko, ahoj, já jsem tady, já jsem tady, já jsem tady, já jsem tady, já jsem tady. Ne. Jsem tady, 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 Didido. Škoda, nesnědl si. Nesnědla si. Já jsem se nechala kousnout. Kdo má kolik procent? Já mám 22. Banána. Já mám 11. Já mám 10. Tak tady jsem šla pro nabíjačku. A kolik máš ty? 16. Já mám 11. A kolik? Mám 40. Já mám 10. Brr, patapím. Ona má 29%. Oj, Ona bude banán. já mám 11. Ty můžeš být banán. A já taky. Já jsem banán. Ne, nemůžeš. Nemůžu. Můžeš. Banana manor. Tak se žlucha. To budeme. Tohle. Já jsem už tam. A co tady? Jednička. Tady. První. Běžte na escape. Na escape. Jo. Já jsem taky na escape. A jo, je ten banán vlastně. Ne. Ne. Jo. Nejsem. Já jsem. nejsem. Já jsem. Já nejsem. Já taky nejsem. Já taky nejsem. Ne, já zabiju úplně všechny. Ha, ha, ha. Včetně Flory, tam mě štve nejvíc. Proč? A moje nejoblíbenější Napa. Ahoj. Dobrý, Emily je první. Nějaký banán. Další. Nějaké JDU. Dámy a pánové, jelikož jsem už zabil tady sluníčko a byl jsem banán, jak vidíte, jak hraju, tak ahoj.